Dobrý den, zdravím vás, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro FX3.cz. Kdo čekal, že minulý týden o dění na finančních trzích budou rozhodovat centrální banky, tak je asi zklamán, protože jejich navyšování sazeb nebylo tím klíčovým momentem. Ten přišel až v pátek v podobě těžko uvěřitelných zpráv z trhu práce ve Spojených státech. Ten report byl opravdu vynikající a to teď bude dělat vrásky na čele minimálně šéfovi Fedu Paulovi, ale pravděpodobně i ostatním členům komise FOMC. Celkově teda americký dolar suverénně posilnil proti všem hlavním měnám a pravděpodobně tento týden rozhodne o jako střednědobém směřování amerického dolaru, protože na týdenních grafech se nám vytvořily na mnoha měnových párech jako obratové svíčky a jestli americký dolar nebude schopen těchto svíček využít k aspoň několika málo týdennímu posilování, tak by to pro americký dolar nevěstilo nic dobrého. Vlastně v pondělí, v úterý se prostě nic moc nedělo, protože prostě se čekalo na středeční FOMC. Ve středu Fed jednohlasně navýšil sazby o 25 bodů do toho nového pásma 4,5 až 4,75%. Ten doprovodný text obsahoval větu něco ve smyslu, jakože další navyšování sazeb bude vhodné. Pak se tam také objevila taková hra se slovíčky, jo, protože dřív popisovali, jak budou rozhodovat o rychlosti dalšího navyšování, zatímco teď řekli, že budou rozhodovat o rozsahu dalšího navyšování. Takže přeci jenom trošku jako méně hawkish komentář než v minulosti, ale prostě ten výprodej amerického dolaru, který jsme viděli ve středu večer a v noci, tak ten přišel až po tiskové konferenci, kdy Powell, myslím si, docela překvapivě, jakože jak otočil v porovnání třeba s těmi minulými tiskovými konferencemi, jo, protože řekl, že prostě konečně jsou v situaci, kdy poprvé můžou říct, že ten disinflační proces už začal a dokonce řekl, že jako jestli uvidí zpomalení inflace ve větší míře, než se čeká teď, takže to bude mít vliv na další rozhodování o monetární politice. Ono to je sice tak jako logický, ale prostě, že když něco poprvé takhle verbalizuje, tak to prostě má velký vliv. Ve čtvrtek nám potom navýšila sazby i centrální banka v Anglii, tam navýšili o 50 bodů na 4%, to se taky čekalo, dokonce se i potvrdilo očekávání v podobě dvou členů komise, kteří hlasovali pro ponechání sazeb beze změny. Jo, je to vlastně úplně stejný výsledek, jako byl v prosinci. Bailey potom měl takový ten klasický projev, prostě jakože další navyšování může být nutný, ale že se zdá, že ta nejvyšší inflace už je za námi. Myslím si, že prostě asi ještě navýší jednou, dvakrát o 25 a pak prostě zastaví. No a potom přišla na řadu Evropská centrální banka, ty nám navýšily také dle očekávání o 50 bodů, tady na 3%. Tady bylo spíš zajímavé, jak zjevně a bez okolku, jak popisovali, že prostě příště budou navyšovat o 50 bodů znova. Příště teda se bude rozhodovat o sazbách 16. března a potom vlastně v pátek bylo docela zajímavé, jak hned několik členů Evropské centrální banky, jak dávali právě jako výrazně najevo, že to navyšování o 50 bodů ještě není u konce, jo? Takže tady ta očekávání jsou opravdu velká. Nicméně ten zlatý hřeb večera prostě, nebo týdne přišel v podobě pátečního NFP a ve středu to ADP trošku zklamalo, jo? Takže očekávání v pátek nebyly nějak úplně velký a právě proto, když ten výsledek předčil očekávání, tak to bylo o to významnější. Počet pracovních míst vlastně čekal se nějakých 180 tisíc, nakonec byl 517. Já se vždycky koukám i na ty revize, jo, jestli jsou ty revize jako pozitivní nebo negativní. A revize za minulý, ale dokonce i před minulý měsíc byly opět pozitivní. Teď míra nezaměstnanosti, ta prostě propadla na nejnižší hodnotu za 53 let.
A když potom teda předčil očekávání i ISM služeb, jo, tady bylo vidět, jak se očekávalo prostě sotva nad 50, jo, ta hranice 50, tak ta značí jakoby kontrakci nebo naopak expanzi toho sektoru, tak prostě bylo rozhodnuto a začal se nakupovat americký dolar a to nakupování vlastně pokračovalo až do konce té páteční seance. A tady jako já taky se prostě musím začít ptát, jestli ten můj dlouhodobější odhad, který jsem popisoval prostě na začátku ledna, totiž, že Fed to přežene, způsobí recesi a na konci roku začnou snižovat sazby, tak jako jestli to je vlastně v tuhle chvíli pořád pravděpodobný po takovýchhle datech, protože jako tohle jsou velmi silný data, který říkají, že ta recese prostě nepřichází. Víceméně tohle jsou data, které potvrzují silný růst, jo, a já tady občas ukazuju ten spread mezi desetiletým a dvouletým výnosem, jo, ale prostě i přesto tady se ukazuje, že žádná recese jako nepřichází, takže upřímně nevím, co si mám s tímhletím reportem jako počít, protože to jde komplet proti jako očekávání, ale prostě ať chci nebo nechci, tak jako tenhle ten report opravdu změnil situaci. Mimochodem, v úterý bude mít Powell projev ve Washingtonu, takže dávejte na to extra pozor, protože myslím si, že na to bude muset reagovat. Buď to na to bude reagovat sám, anebo jestli se ho budou v průběhu toho, nebo potom projevu, jestli prostě budou otázky a odpovědi, tak jestli se ho na to někdo přímo zeptá, jak tyhle ty data změnily jeho pohled, tak si můžete být skoro jistý, že prostě řekne něco hawkish. No, nebo je to velmi, velmi pravděpodobný. Takže pozor na to, já bych víceméně skoro řekl, že do toho projevu by se dalo jít s dlouhou pozicí na americkém dolaru, protože prostě je to kompletně asymetrický. No, protože je velmi nepravděpodobný, že by neřekl něco hawkish po takovýchhle zprávách. Jo, takže najednou ta šance na další navyšování sazeb, anebo minimálně na to, že udrží sazby, prostě zvednou ještě jednou, dvakrát a nechajte tam prostě po zbytek roku, tak jsou opravdu vyšší, než třeba byly ve středu. Takže tady je opravdu otázka, jestli ty hlasy, které jsme za poslední dva týdny slyšeli jako z mnoha centrálních bank, jo, že prostě už jsou na konci toho navyšování a že teď už budou spíš jenom čekat na data, jako, aby to potvrdili, tak jestli se náhodou neukáže, že prostě ta inflace s náma zůstane. Měli jsme i nějaký další reporty, ale jako byly méně důležitý. Měli jsme třeba report, který byl opravdu hodně špatný z Austrálie, jo, tam byly maloobchodní prodeje, které prostě kompletně zklamaly, ale to už teď asi prostě moc nehraje roli. Co se týče zpráv na tento týden, zaplať pánbu, trošku si jako odpočineme. V pondělí se navýšejí sazby v Austrálii, pravděpodobně o 25 bodů, jsou teďko na 3,1, tak prostě asi to zvednou na 3,35. V úterý je ten zmíněný projev Paula, na ten dávejte pozor. Po něm bude mluvit i McLem, ve středu zase bude mluvit Williams, jo? Mimochodem Williams je, on je člen FOMC, jo? Takže to má jakoby větší váhu, než když mluví člen Fedu, který není členem FOMC. No a potom v pátek je ještě HDP z Británie a potom jsou taky zprávy z trhu práce v Kanadě. Takže na to dávejte pozor, máme ještě pár grafů. Tadyhle je vidět, jak ten index amerického dolaru, vlastně měli jsme tady tu dolumířící trendovou čáru, já jsem říkal, že dokud se nedostaneme nad, tak jakoby nemá moc smysl přemýšlet o dlouhých pozicích, protože prostě ten downtrend tady byl jakoby rozjetý a prostě nevíte, kdy skončí. No a teď teda poprvé tady máme jakoby signál, že ten downtrend možná je u konce. Jo, právě proto říkám, jak důležitý bude tento týden, protože pakliže americký dolar toho nevyužije, tak by to jako nevypadalo dobře. Jo. Takže teďkon najednou tady máme signál, že dlouhý pozice na americkém dolaru dávají smysl. Na Bitcoinu tady se prostě nic moc neděje. No. Tady jako obchodujeme v relativně úzkém pásmu, ale zase máme sice úzký pásmo, ale to úzký pásmo se pohybuje jakoby trošku nahoru. Jo. Takže aspoň je to takový trochu bullish pohyb. Tak to je všechno. Teďkon k těm měnám. Vlastně ty měny vypadají velmi jakoby podobně na mnoha měnových párech. Všimněte si vlastně, jak velký pohyby v pátek jsme viděli a
kolik dní anebo týdnů smazal ten pohyb v pátek. Když trhy takhle uzavřou v pátek na minimech, tak je velmi pravděpodobný, že prostě ten pohyb bude pokračovat. Samozřejmě ne vždycky, ale prostě většinou vidíte, že když se otevře v Ázii, tak nebo v Austrálii, na Novém Zélandu, tak nejdřív přijde gap, ten gap se potom zavře a pak ten trend pokračuje, jo, protože prostě začaly se uzavírat pozice a oni se všechny neuzavřeli, jo, v pátek odpoledne a v pátek večer. Takže myslím, že ten pohled mám teďkon takový hodně podobný vlastně na všechno. Když se podíváte na euro, tak jako ano, můžete argumentovat, že tady máme rozjetý uptrend, tady dokonce se nám tady skoro křížej 100 a 200, i když jako křížení 100 a 200 není úplně ideální signál, jo, protože většinou se sleduje, že 50 a 200, protože 100 a 200 tak ten přijde jako hodně pozdě, ale prostě můžete tady argumentovat, že jsme v uptrendu, a tohle to je jenom retracement. Měli jsme na této zóně 0,760, že to je zóna supportu a že se to tam prostě dá koupit a pokračovat v tom uptrendu. Můžete tak argumentovat, já bych tak neargumentoval. Jo? Já když vidím prostě tuhle tu páteční svíčku, přijde mi, že to jako ne, že by byla úplně super, to ne, ale jako je pěkná. Jo? Já bych v ideálním případě, kdyby byla trošku jakoby delší, ale je pěkná. Tohle to je pěkná svíčka, takže průraz pod to minimum je signálem ke krátké pozici. Takže tohleto prostě nevypadá špatně a já mám velmi výrazně jako větší preferenci vůči krátkým pozicím nežli dlouhým pozicím. Právě proto říkám, že kdyby se ukázalo, že prostě trhy to obrátěj a prorazej vejš, tak by to byl jako hodně špatný signál pro americký dolar. Jo, takže já bych to tady viděl prostě sell stop nějakých 0,770, jo. No a v ideálním případě, kdyby jsme se dostali prostě na tuhletu zónu, jo. Tohle to by bylo úplně super. 0,926, jo, to by byla pecka. Ale když vidím takovýhle rychlý odmítnutí, tak asi se tam nedostaneme, no, asi se tam nevrátíme. Tak to je euro. Na tom sterlingu vlastně, tady si všimněte, jak je to jakoby ještě významnější, jo, protože tady jsme se dostali vlastně na začátek ledna. Jo, takže během 2 dnů jsme smazali prostě celý měsíc. A i tady jsme pod těma třema, jo, to jsem vlastně nezmínil, jo, že tady jsme ještě pořád v těch třech klouzavých průměrech, ale na těch ostatních měnových párech, jo, nebo aspoň teda na australském dolaru, novozélandském dolaru, že jsme pod těma třema klouzavýma průměrama, což je pro mě taky důležitější. Takže tady vypadá to teda, že jsme vytvořili ten dvojitý strop, zatím tady padáme, no a já si myslím, že by to mohlo vydržet. Jo, když se podívám na týdenní svíčku, tak prostě tohle je velký, rychlý odmítnutí tohohle maxima a myslím si, že bychom se mohli dostat až na těch 18-20. Teď je prostě otázka, že jo, kde vstoupit. Poměrně často se stává, když vidíte takovýhle velký svíčky, takže se jakoby ten trh vrátí na tohleto minimum. Jo. Si se skválně podívejte, teďko je to minimum 22,61, jo, tohleto minimum, tak poměrně často se stává, že prostě ta další svíčka jakože jde nahoru a otestuje to minimum, že to maximum té následující svíčky je stejný jako minimum předcházející svíčky. To se stává docela často. No já bych řekl prostě, že by se to dalo prodat někde o kousek vejš. No, otázka je, jestli se tam prostě dostaneme. Dolar proti švýcarskému franku, vlastně mně se líbily ty hodnoty prostě tady kolem těch 90-30, jenomže prostě jsme se nedostali až úplně dolů. Jo. Když jsem ukazoval vlastně tady, jsme na hodnotách, které byly opravdu zajímavé prostě poslední 3 roky. Jo. Takže prostě tady jako potenciál tady je. Já bych kvůli tomu švýcarskému franku radši koupil dolar proti něčemu jinému. Mimochodem domnívám se, že třeba teďkon, že to začíná dávat smysl do dlouhé pozice tady, jo, protože
Já jsem několikrát zmiňoval, že se domnívám, že se podíváme na vyšší hodnoty a teprve potom přijde ten pád. Jo? Takže tady já bych opravdu byl, já bych byl velmi rád, kdybychom se dostali někam prostě ke 140. Jo? Jako je to 1000 bodů, je to daleko, ale tady prostě jsme pořád ještě jakoby v těch klouzavých průměrech, ale myslím si, že kdybychom se podívali někam na 125, 129, 50, takže by se to dalo. A když vidím takovýhle velký odmítnutí vlastně na tom týdenním grafu, jo, tady to taky nevypadá jako úplně špatně, no. Takže mně se to tady docela líbí, až na to, že mám obavu prostě vstupovat za trh. Ze všech těch grafů mám pocit, že se mi nejvíc líbí ten novozélandský dolar, protože tady to totiž vyplo, jako dopadlo úplně dokonale. Jako na pip přesně jsme to tady prostě otestovali, což mě to vždycky tak jako potěší, když ty trhy se takhle chovají. Takže teďkom prostě ta stanice příští je 62.12, no a pak se tam ukáže, jestli zůstaneme v tom pásmu 65.40 až 62, anebo jestli tam zase propadneme a půjdeme někam níž. Jo, jako uvidíme, ale prostě i tady vlastně během pátku nebo čtvrtka, tak jsme se dostali až na hranice, kde jsme byli naposledy, že od toho 6. ledna. Teďkon na australský dolar. Jo, tady, mně se to tady líbilo taky, až na to, že tady to není, že napip přesně, že to tak jako nepotěšilo, no ale tak kolik nám tam chybělo, no 15 pipů, no na to, že tam tu hranici mám prostě několik týdnů, tak jako to není úplně špatný. Ale tady jsme taky odmítli tu hranici 71 něco, zatím padáme, když ta měna propadne a uzavře takhle blízko, tak většinou prostě to pokračuje. Když se podíváte na týdenní svíčku, tak má vyšší maximum, nižší minimum, takže to je outside svíčka, jo, sell stop pod, no a kdyby se to rozjelo, tak kdo ví, jako tady můžeme vidět další vlnu dolů. A ten novozélandský dolar, no tak nějak stejně, no, ono by, teď by to prostě chtělo prodat, jenomže teď je problematický to, jako jestli chcete prodávat za trh, no. Myslím si, že je dobrý potenciál na tom kanadském dolaru. Já jsem zoufale chtěl, aby jsme se dostali až na těch 32. Tam jsme se prostě nedostali, kus nám chyběl, ale myslím si, že tady prostě potenciál je a že bychom se mohli dostat teďkon vejš. Nicméně tady radši bych do té pozice vstupoval o kousek níž. Jo, tam prostě, no a otázka je, jestli se tam dostaneme. Ale tady, myslím si, že tady to taky vypadá dobře. My se nekoukáme, čeho bychom se mohli zbavit. Euro proti švýcarskému franku, mně se tady, že jo, líbilo, jak po této konsolidaci přišla ta velký že jo, průraz, potom otestování, odrazili jsme se, pěkně jsme šli nahoru, že jo, stoplo se teďkon pod, teď jsme se vrátili, no a teďkon můžeme dát stoplosem, jo, protože vlastně tady by se ten stoplos by se neměl aktivovat. Takže zase aspoň uzavřeme kousek, nebo uzamkneme kousek profitu. Nějak teda nám to zatím jako nahoru teda moc jako nejde, ale prostě pořád si myslím, že to nevypadá úplně špatně, no. Takže mohli bychom to nechat běžet, uvidíme, jestli se to rozjede. Mně se docela líbila norská koruna, jo, taková měna, na kterou se moc nedíváme. Když se podíváte na denní graf, tak vlastně tady jsme tak jako pěkně vytvořili, mně se líbí právě tyhle ty jako pozvolný obraty. Já nemám rád takový ty obraty prostě ve tvaru V. Jo, ale tyhle ty obraty ve tvaru U, tak jako ty se mi líbí. No a protože tady je evidentní, jak jsme prostě odmítli tuhletu hladinu kolem 9.8. A když se podíváte na ten týdenní graf, tak vlastně tady jsme konsolidovali na jednu velký průraz nahoru, no a pakliže prostě budeme pokračovat v tom růstu, tak jako můžeme se dostat zpátky na těch 11. Takže prostě potenciál tady je. Pakliže bychom vstoupili, tak stoploss by musel být prostě pod tímhletím minimem. Takže jako ono to není to blízko, no ale vlastně pořád, když vstoupíme za trh, tak pořád jakoby riskujeme méně, nežli kolik máme take profit. Takže pořád to není od věci. No. A v ideálním případě nějakých 10.0, no, kdyby byl vstup. To by bylo pěkné. Potom euro proti sterlingu, my jsme to tady že chvilku oťukávali, tak tady to vycházelo pěkně. Já jsem říkal nejdřív prostě, že jako bych očekával, že prorazíme nahoru, nicméně pak teda jsme se vrátili trošku níž, no a teď teda přišel ten průraz. Teďkon ty krátké pozice nedávají smysl, jo, protože tady jsme prostě prorazili úplně do nového pásma a já si myslím, že
pakliže se udržíme nad těch 88,66, že tahle ta zóna je teď zónou supportu. A pakliže se, dokud se tady udržíme, tak prostě nemají ty shorty vůbec smysl, protože tady jako kdo ví, můžeme se dostat zpátky až na těch prostě 92. Jo. Když se podíváte prostě na ten dlouhodobější graf, tak, prostě, tak jako z hlediska, to je vlastně, to je 6 let, jo. Tak ještě kus prostoru tady je, takže já bych to začal prodávat až teprve, zase až na těch 92 něco. Předtím by to mohlo být hodně, hodně předčasné. Opatrně na to. No a tím, že se to takhle rozjelo, tak i tady si myslím, že by se to dalo, že by se to dalo koupit, v ideálním případě koupit na těch 88,70. To by byla pecka. Potom teda ten americký akciový trh, tady jsme se konečně po několika týdnech čekání jsme se teda dotkli té rezistance na 41,78. Tam ty krátké pozice, myslím si, dávají smysl. Prostě uvidíme, že jo, oni ty akcie jsou takový podivuhodný, spíš má smysl je nakupovat na ní vyšších hodnotách, nežli prodávat na vyšších, ale já si prostě nedokážu představit, že bychom tady jako pokračovali dál v růstu. Ale je to prostě vždycky riziko, no, ty akcie mají vždycky tendenci jít vejš. V příštím životě budu obchodovat akcie, protože to je výrazně jednodušší. No. Co se týče německého indexu, tak vlastně tady pokračuje ten růst, jako myslím si, že tady to vypadá pořád bullish, jo? Zatímco S&P bullish nevypadá. Takže já bych teda tady, jako ne, já bych to nekoupil, jako jo, prostě speciálně za týhle situace, prostě bych to tady nekoupil, ale prostě je to pořád bullish graf. Tady jako ať chci nebo nechci, prostě tohleto je, tady to prostě vypadá, že půjdeme na ty historický maxima. Ale teda kdo by to chtěl kupovat, to se mě neptejte, protože já ne. No, už nemám ten anglický, ten dokonce dosáhnul na maxima, jako taky logika. Potom to zlato v reakci právě na to navyšování, ono teda, ten pád začal, že už ve čtvrtek, ale tady prostě tahle ta korekce je docela hodně ostrá, no, takže jestli máte nějaký dlouhý pozice, už bych to uzavřel, protože takovýhle rychlý odmítnutí. Tady to vypadalo dobře, že bychom se mohli podívat až na ty 2000, jenomže prostě jsme se tam evidentně nedostali a když vidím, že během 2 dnů jsme prostě smazali, je to zase z toho 6. No zase to je z toho 6. No. To je taky taková zajímavá věc, jako jak často vidíte na úplně jiných grafech, ale vidíte jakoby stejný pohyby, jak jsou ty trhy, jak prostě korelujou. Takže když vidíte takovýhle odmítnutí, já bych tady teďkom byl kompletně bez pozice. Potom ropa se nám tady propadla, jo, ale já si myslím, že prostě těch 73 až tohleto minimum, že to prostě nevypadá špatně. Jo. Schválně, kde máme další. No, tady potom teda to další logický minimum je tohleto a to je 63, jo, takže to už je docela daleko, zase jako 10 dolarů stop loss, to je zatraceně hodně, no. Takže tady asi teda snad radši bez pozice, ale jako bylo by to hodně agresivní, ale tak jako zkusit to koupit proti těmhletěm minimum, tam je pointa v tom, že prostě chcete mít poměrně úzký ty stop lossy, no. Jakože že i kdyby vás to vykoplo třikrát za sebou, tak ta ztráta nebude nějak velká. Ta norská koruna, to jsme koukali. Jo, euro proti novozélandskému dolaru. Škoda, že já jsem to chtěl koupit prostě na této zóně, prostě, jo, 1,6660, no tam jsme se evidentně nedostali, teď jsme prorazili nahoru, ale za této situace já bych se bál to tady prodat na těch 71. Jo, prostě bez zpráv, jo, kdybychom se tam dostali bez zpráv, tak by se to tam dalo prodat a vsadit na to, že zůstaneme v tomhletom pásmu, ale teďkon s těma zprávama, já si myslím, že prostě nám tady hrozí riziko, že bychom mohli prorazit nahoru, takže bacha na to. Australský dolar, novozélandský dolar, tady to dopadlo celkem pěkně, že jo, mně se to líbí jako do shortu na těch 11,65, ale ten long na 0,860 dopadnul dobře, takže tím bych to prostě držel, stop loss pod tím minimem pátečním, jo, jestli to půjde vejš, tak super, no, jestli to půjde níž, no, tak prostě ztratíte těho 30 bodíků. Jako. No a poslední je to peso, tady vlastně to peso se vrátilo zpátky na to minimum, to je prostě to minimum prostě ze začátku roku 2020 a zatím teda se to jako odmítlo docela solidně,
Takže uvidíme a já si myslím, že jestli, a to je ta otázka, že jo, jestli ten sentiment se na trhu jakoby zhorší, a já si myslím, že ta pravděpodobnost, že se zhorší, není úplně malá, tak bychom tady mohli vidět jeden z takových těch, jo, z těle těch prostě jako takový ty větší impulzivní pohyby, no, tak jako, že bychom se dostali třeba těch 1950, jo, protože topi jsme na to hodně citlivý, ale zase prostě, já jsem popisoval, jak mi překvapilo, že vlastně peso bylo jedno z těch mála měn, který posilovali v průběhu roku 2022. Bylo to takový hodně překvapující. Nicméně otestovali jsme na mnoha trzích, jo, na měnách, na měnách rozvíjejících se trhů, na akcích. Prostě otestovali jsme hodně zajímavé hodnoty a myslím si, že to odmítnutí, nebo zatím to odmítnutí, jakoby potvrzuje, že ten obrat by opravdu mohl přijít. Jo? Takže kdybyste si to přepli prostě na ty týdenní grafy a koukali se, jako jak ten trh bude reagovat na tyhle ty velký týdenní svíčky, tak možná, že to je takový trošku jednodušší. Tak to je přátelé, pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky a těším se na příští týden. Mějte se, na shle.